Tak na tohle video jsem se opravdu nesmírně těšila a to z jednoho prostého důvodu, protože už mi to tady leží asi týden a nejsem schopná prostě tím, že děláme různé věci tady v domě a na baráku, prostě se k tomu dostat, ale konečně jsem teda tady s tím, co jsme nakoupili v Pepku, Makru a DMku a ještě nevím kde, Actionu asi ano. A já to budu tak nějak vybírat postupně a budu vám to říkat tak nějak halabala s tím, jak to teda tady je. Takže velký koš pryč. A tady máme teda DMko. V DMku kupuju docela často tady tento prací prostředek na bílé prádlo. Já mám opravdu moc ráda i Lidl, prací gel, ale zase pro změnu chtěla jsem vyzkoušet tady tenhle DMK mít, no vyzkoušet, a už ho vyzkoušený mám, takže to byla víceméně taková sázka na jistotu a jsem z něho nadšená, jo, protože ty DMK mít výrobky jsou opravdu kvalitní, nestojí tolik peněz a myslím si, že krásně pere to prádlo a jemně voní, takže nezabíjí i vůni toho a té avíváže, což je taky docela podstatné, takže mám tady tohodle brouka sebou konečně taky. Co jsem si vzala, mám to v koupelně, je peeling s niamicidem. Jednou jsem ho vyzkoušela, zatím nemůžu říct nějaké výsledky, ale úplně nějak jsem to nepochopila, protože to je tekutá voda, kterou vy vlastně ve formě takového gelíku vy dáte na tu pleť a setřete to potom, jo, takže to není jako peeling jako takový, na který jste zvyklí, jo, na nějaké čištění, ale je to taková forma prostě gelíku, který se smývá. Můžu zatím říct, že hodně komentářů tam bylo k tomuhle výrobku, že způsobilo alergickou reakci. Někdo si tady tento peeling nechává přes noc, já jsem ho měla na sobě 20 minut a zatím mi to teda nic neudělalo, ovšem zhoršení pleti mám, ale nemůžu to přisuzovat přímo tomuto výrobku. Každopádně, jak dopotřebuju, tak vy se dozvíte, co a jak s tím bylo. Pak mám tady bala suchý šampon s nějakým kokosem, ráda vyzkouším. Ještě jsem samozřejmě neměla příležitost vůni kokosu vyzkoušet. Někdy si vlním vlásky s difuzérem, takže s Alverde Intenzita 3. Ráda taky vyzkouším, těším se na něho, co mi to všechno udělá, protože k Vánocům jsem dostala od Babylisu nebo od něčeho takového přímo fen na to vlnění, jo? Že vlastně nestřídáte tam tu hubici, ale už je to přímo fen jenom na tu curly hair metodu, ale já nemůžu úplně říct, že dělám curly hair metodu, protože vlastně tam se používají úplně jiné produkty, jo, já mám produkty, jaké prostě mám, jo, takže já si to prostě vlním z necurly hair metodou produktami. Pak na takovéto rychlé dočištění, očištění a na cesty mám tady čistící ubrousky od Aloe Vera. Já si myslím, že se vždycky hodí, příznivá cena, žádné alergické reakce. S Aloe Vera mám vždycky dobré zkušenosti. Pak jsem chtěla vyzkoušet tady tuhle tu micelární vodu, která má velmi dobré recenze na jejich e-shopu DMkovém. Je třeba si některé ty recenze jenom přeložit. Ten překladač vám vlastně umožní sám přeložit z němčiny do češtiny, takže vy víte, jak to vlastně chodí, jo, jak jsou spokojeni i v Německu s tímto produktem a má vysoké hodnocení, takže jsem nesmírně ráda, že jsem si ho koupila, ale samozřejmě je to micelárka, takže pozor, dočistit normálně klasickou odličovací potom vodou. Tak, potom jsem měla ve vyžlistu tady ten herbou, tady tohle mi opravdu voní jako meruňka, myslím si, že je to přímo tady napsané parfém na praní, zářící slunce, mango, seno. Opravdu to voní příjemně, já jsem měla ve výšlistu, myslím, modrý, ale ten mě tolik nezaujal, takže jsem si převonila přímo v obchodě tady s tímhle, na tady tomhle a jsem nadšená, takže se těším na tady ten parfém na praní, stačí ho opravdu údajně malinko. Potom klasicky já už používám takové ty utěrečky na odličování, které se ženete všude, jsou jemňonké, stačí i dokonce jenom voda na ně, ale na oční okolí používám tady tyhle ty větší tamponky, někdy menší, ale byly za adekvátní cenu, takže tady tyhle ty mám taky vždycky do zásoby.
Kubik má problémy se zády, takže jsem chtěla tady tento gel Sensitive vyzkoušet, jestli mu bude, takže tady jsme zvědaví, vůně je příjemná a docela taky vysoké recenze, že by měl být fajn. Tak tady máme klasický jelení lůj pro Kubíka, černou, ne, hnědou tušku od Essence. Pak jsem si tam koupila skvělou řasenku, ale tu vám ukážu za chviličku. Jinak, Air Flowers, tady tahle stand od Home, tuším, že to je automatic spray, to se vždycky dává do takového zásobníčku, takže to mám jenom na toalety. My už jsme se bavili minule, že vůli Edovi nechci, aby tady tenhle ty rozprachy byly někde prostě po bytě. Tady tohle to mám na kávovar a na rychlovarnou konvici, takže dva sáčičky, tuším, že byly taky za příznivou cenu, takže to bylo taky moc fajn. Co jsem chtěla vyzkoušet, tak je od Nivea tady tenhle ten světle růžový, už ho používám, je výborný, skvělý. Je tam více variant, které vy můžete vlastně od Nivea používat. Mě zatím velice příjemně překvapil, ale mám tady zhoršení pleti, nevím teda z čeho, musím to jako nějakým způsobem otestovat, co mi dělá blbě, a nebo jestli tak čistí a opravdu nějaké ty nedokonalosti té pleti tahá to mýdlo ven, je to i tohle možné. Nicméně, ta pleť není napnutá, ta pleť je úžasná, takže tady tohle ten Magic Bar růžový můžu doporučit, je to mídelko tuhé, vlastně takhle růžové, jak to vypadá. Je tam více variant i s peelingem, ale já jsem chtěla jenom takové něco opravdu na to mokré čištění, ale opravdu musím říct, že to mídelko vydržívám hodně dlouho, takže i přesto, že je ta cena trošičku vyšší, tak si myslím, že se to stále vyplatí. Tak, od Alverde tady máme na oční okolí Rolon. Já jsem ho moc chtěla, je velice vychvalováno na recenzích a hlavně je to vodičková záležitost s kuličkou, takže snad mi to nepodráždí ty oči, protože ty krémy mi tam opravdu přes nos lezou a to je něco, co mi nedělá úplně dobře. Takže jsem zvědavá na tady tohle z toho Alverde Hydro. Jo, na to se moc těším. S čím mám moc dobré zkušenosti, takže je tady od Ší značky takový ten odstraňovač kůžičky. Opravdu mi to funguje, krásně tu kůžičku zahladí a jsem s ním velice spokojená, takže tady tuhle tu fixku já kupuju vlastně opakovaně. Jo? Tady to fakt doporučuju. Vy, co máte třeba suší nechty, nebo si děláte manikuru, nebo pedikuru, tak to vždycky s tím pěkně objedu a nemám s tím žádný problém. Tak, to bylo DM-ko. Pepko, měla jsem to štěstí a narazila jsem na tady tenhle kartáč, kde vy si dáte vlastně gel a čistíte. A já jsem to hlavně chtěla na spáry do koupelny, nebo i na dřez můžete, na nádobí, na cokoliv, ale přišla mi to jako velice dobrá věc, super nápad, takže určitě jsem si říkala, že potom sáhnu, takže jsem nadšená. Potom právě na tady to mídelko od té Nivea jsem měla štěstí, jsem našla ve výprodeji za 30 korun v Pepku tady tuhle tu krabičku na mídlo, takže to už půjde za tím mídelkem. Pak tady máme od DMK ještě samozřejmě čistič myčky, nesmí chybět, to opravdu jako nesmí chybět. Z Makra jsem dostala od Kubíka tady tenhle ty kapučino hrnky, jsou dva a stály kolem 300 korun a musím vám říct, že jsou to teďkom nejoblíbenější hrnky, ze kterých teďkom piju kafe, nebo maminka má je hrozně ráda, takže prostě mám je moc ráda, opravdu moc. Jinak co se týká kávy, v poslední době mi kofein nedělá dobře, takže jsem narazila na jednu řadu z Lidlu, která je přímo káva bezkofeinová, nebo jim myslím, že je i v DM-ku káva bezkofeinová a je přímo i jako prášková, není to žádné granule, jak já říkám, a je výborná, takže nepoznáte ani rozdíl, že to je bez kofeinu, takže milovníci kávy můžete mít i tuhle tu variantu. Pak mám tady z DM-ka rukavice. Rukavice vzala jsem si jeden pár normálně Esko, nebo prostě tu nejmenší velikost, aby krásně přilehly, takže taky moc fajn.
Klasicky beru vždycky nějakou pěnu na holení, tentokrát jsem vzala normálně žádnou nelimitovanou edici, protože prostě chci nějakou mít i v zásobě, prostě přeci jenom je to lepší to holení. Tak, no a teďkom se dostáváme k actionu pomaličku. Kuba si tady, ale tu krabičku už asi nenajdu, Kuba si tam vzal takový holící strojek za pár korun a zatím říkal, že super, jo, že prostě jako super, takže kdo nechcete moc investovat a prostě i přesto to může být docela dost dobrý vánoční dárek, tak můžu doporučit, protože jako zatím nám to tady hraje. Má různé nadstavce, vidíte, kolik tady toho všeho je, já mu to nechci nějak rozbíjet, ale prostě vyzkoušeli jsme to a jsme s tím jako docela hodně spokojení. Pak něco, s čím jsem byla velice v obchodě nadšená, tak je tady toto ledkové zoom mirror světilko a já jsem to hrozně chtěla prostě na takovéto líčení ráno a tak, že se k tomu více přiblížím, že to má tu LED žárovečku, hodně se mi to líbilo, jenomže jsem si nevšimla, že je to 5x zvětšovací. To znamená, že to je pro nějaké třeba starší osoby nebo někdo, kdo má problémy se zrakem, úplně ideální dárek, takže to není úplně pro mě, ale moje mamka si to hrozně zamlouvá, takže to dostane třeba ode mě pod stromeček. Takže pro mě ne, ale pro mamku ano. Pak Edík, aby to neviděl, dostane tady takové vánoční dárek, nebo má mít i 22. prosince narozeniny, tak jsme koupili jsme tady tohodle sněhuláka, píska, já s tím teď pískat nebudu, aby to neviděl, a myslím si, že jako super hračka, prostě pro něho taková větší, on i větší potřebuje, viděli jsme tam tuhle vánoční edici, takže to radši rovnou schovám do tašky, ať ho to nezaujme, to by nebylo dobré. Mám účty, to vám všechno řeknu, ty ceny, potom budu vyrábět orgonity, vánoční edice, a orgonitky jsou hrozně fajn věc. Natočíme vám s Kubou přesně, jak orgonity děláme, podle tarotových karet, na míru zákazníkům, vánoční stromečky a tak. Takže se určitě na to video těšte a vy, co mě ještě neodebíráte moc, vás prosím o odběr. Samozřejmě mě tímto podpoříte, uděláte mi tím větší radost a musím říct, že tím, že už je vás tady skoro 500, moc si toho vážím a neskutečně jsem i měle překvapená, že vůbec někdo tady ty moje videa sledujete a moc vám za to děkuju. Tak, tady máme x milion barviček, která taky z actionu. Samozřejmě ty barvičky, ty flitry můžete využít na cokoliv jiného, ale je to na tvoření a mají tam těhle blbůstek strašně moc. Máme rádi s Kubou stolní hry, takže jsme vzali i Mikado, jenom tak uvidíme, kdy si zahrajeme. Tady ještě asi kablík od toho holicího strojku. Taky máme kalendář na příští rok, Family Planner kalendář na rok 2023. Já jsem vždycky kupovala ten větší, ale myslím si, že tady tenhle bude stačit. Já to zkusím i posléze rozdělat, aby byste věděli, jak to vypadá. Tak, pak máme tady další srdíčko. Jedno mám na čaj, druhé chci mít tady na svíčku, takže tady to se mi líbilo vždycky. Tohle je z Pepka. Pak mám kamaráda Rosewater z Actionu, to už jsem vám říkala, k tomu jsem našla i odličovací mléko, takže dostane takový balíček taky k Vánocům. Jo, a takhle vypadal ten holící strojek, jo, tady ten, kdyby vás to zajímalo. Tak to je Vončo. Teď tady toto nevím, odkud vypadlo. Nějaké lepidílko nebo co, netušic. No a moje bílá sbírka vánočních dekorací, všechno musí být v keramice a bílé, maximálně stříbrné, což vy možná víte, já myslím, že stala asi 90 korun tady tenhle ten sobík a já a sobí prostě love story, děcka. Tak. Vyzkoušela jsem tady čistit šrouby, nechtěla jsem úplně z Euroiny objednávat ten můj oblíbený, no je skvělý, výborný, už jsem ho použila a jako je to sranda s ním, fakt jako napěníte a setřete hadrou, jo, takže nic ani nedrhnete pořádně, prostě super. No a pak tady máme kalendář Merry Christmas, vlastně dá se použít každý rok. Od jedničky do 24 a už se těším, až si ho tady dám. No a musím taky říct, že tam měli více variant, i takové krémovější, a my jsme chtěli prostě červený. No, co tu máme dalejc?
krásný diář na rok 2023. No prostě, to jsem já. To jsem já. To jsem jak kdybych já dělala. A prosím vás, ten je úplně nádherný, že? Vidíte to? A to je přesně to, co mě vyhovuje. Tady toto rozlišení. Že nemám každý den papír, ale prostě týden vidím jako takhle. V celku. To je přesně to, co potřebuju. A mají to krásně zpracováno. Vidíte to? A když to dáte takhle, tak tady vidíme leden, únor, březen. Až do konce. Buď ho podaruju, nebo si ho nechám. Ještě uvidím, protože možná dostaneme v práci nějaké dárky. No a já rozbalím teď tady tenhle kalendář. Kalendář. Aby jsem vám ukázala, jak vypadá. Protože už si tam musím zapsat nějaké lékaře na ten příští rok. Znáte to. Kroužky a nevím co všechno. Se krásně zavěsí, ale teď mi to samozřejmě vypadlo. No a líbí se mi, moc se mi líbí. Takhle vidíte vlastně celý ten týden, jo, a teďkom záleží, kdo. Třeba bude Jakuba, jo, někdo další, takže je to jakoby na bázi týdne a je to super, protože tady se můžete zapisovat různé věci. Různé. Uvidíme, jestli mají na konci nálepky, jak to bylo u toho většího, a ne, tady ten je klasika, ale jo, má nálepky a docela pěkné. Pěkné. Jo, tady, že vidíte, dokonce si můžete vzít na lepečku přímo lékař, jako že jdete asi na pizzu nebo co. Jo, tady je zubař. Oh, jo, to je dobré, to je kadeřník asi. Vánoce, oslavy, narozeniny. No, tady toto vypadá moc hezky. Moc. Tak. Jinak ještě v makru jsem koupila tady ten Pearl Beauty Neva, ta nesmí chybět, ale jako makro nemůžu říct, že by byl nějak extrémně levné, pokud nechcete koupit vyloženě karton něčeho, jo. Tady mám z AliExpressu takovou jakože odpadkový koš, třeba se sušičky, tady dávám bordýlek po odličování. Tady tohle to jsem si dala nakonec na štětce nějak jinak. Jo, jinak můžete si to polepit různýma kravinama. Jednu kravinu jsem dala na tady to, ale je to normálně na odkapavač na nádobí, ale jako využila jsem to takhle. No a řasinka. Moje nejoblíbenější je tady ta. Samozřejmě nekupuju už žádnou jinou. Vůbec jsem nechtěla kupovat žádnou jinou, ale miluju tady tuhle Story velmi, protože je modrá a opravdu má krásné jemné modré odlesky. Ale byla na DM-ku hrozně vychvalovaná tady ta Maybellinka. Tady ta Sky High. A dělá moc hezké řasy. Musím říct, že opravdu jsem mile překvapená, neslepuje. Mám je dlouhatánské, ty řasy. Ale já je nechci mít zase tak dlouhatánské, jak husté, jo? Takže záleží, samozřejmě, jako super. Super. Jinak jsem byla na nákup v Lidlu, musím říct, že jako ceny fakt katastrofa, ale já kupuji většinou v akci maso, myslím si, že se to vyplatí, hlavně je tam mají v neděli. Je to takový standardní klasický nákup, si myslím, nic zajímavého, ale co jsem vám chtěla ukázat, že mi z AliExpressu přišlo, je tady tohle na pudr, protože mi lítá všude kolem, to je na tělový pudr. Tady jsme si s Kubou objednali partnerské náramky. Jestli vidíte, tak ono to udělá takový jako loop z té kuličky. Hi. A k sobě. Dobrá kravina, že? No a tady tahle dóza, tohle jsem si vzala na pudr, ale chci tam dát netělový pudr. Jestli to půjde otevřít, ale chci tam dát normálně pudr na tvář, protože mi z AliExpressu přišlo hodně pudru, který je sypký, jenom v takové nějaké něco, něčem, takže to chci právě do toho přesypat a nebylo to vůbec drahé a je to dost milé, takže takhle. Jinak se snažím, dneska budu zavařovat jablíčka, mám od tety ze Slovenska hrozně moc jablek a hlavně ty ananasy, protože byly hrozně ve slevě. Jinak tady tohle z AliExpressu taky mi přišlo dneska, je to vlastně na nehty a super, nemusí to být samozřejmě na umělé, ale už jsem si s tím srovnal krásný můj nehet, který má vždycky nějaké vroubky, takže za to jsem taky moc ráda. A hlavně, z čeho jsem úplně jako na prášky, jo. Mi přišly tady tyhle ty dvoje tarotové karty. A
Když si vezmete, že stály jenom 100, tak jsou úplně úžasné. Já s nima samozřejmě vykládat ještě nebudu, musí se nabídat tak, ale jako vidíte, jo, to jsou ty první, co přišly, jsou nádherné. Tak. A tyhle ty jsou takové jiné, jinačí. Jo? Takové jako, není to přímo tarot, jo, ale je to prostě taky jako krásné s nima. Už určitě s nima bude super práce. Tak a ještě milovníci, milovníci Pepka, prosím vás. Tenhle hrnek je úplně nejskvělejší hrnek na světě. Mě koupil Kubíček a já jsem s něho úplně připosraná jako luserničky, že? No a tady mám ještě další hrneček. Ten si vezmu do práce. Ten je celoroční podle mě, ale byl ve vánoční edici, nevím proč, jo. Ale prostě je krásný. Krásný, krásný, krásný. Jinak tady mám pohankový salát, kdo neznáte, dáte jenom pohanku, zeleninu a majolku. A je to úplně super na chlebičky, třeba se šunkou, když přijde navštěva. No a teď hlavně, jo, vy to asi nevíte, ale víte, nevíte? Máme tady novou podlahu a je to úplně bomba, super, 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 jsem za to strašně ráda. Dneska budeme dělat ještě lišty a hrozně se to k té tapetě, jakoby zesvětlilo ten byt. Já jsem totiž tu tapetu chtěla dávat celou jakoby pryč, ale nakonec to dělat teda jako nebudu, protože si myslím, že je to super. Jo, že to jako rozsvětlilo, rozařilo a tu tapetu teda pryč nebudu dávat. No. A tady máme ananasy, takže super. Koupila jsem badián, koupila jsem nějaké koření do toho, takže budeme asi dělat, myslím si, kompoty. Myslím si, že budeme dělat kompoty, asi jo. A vybrali jsme teda pěkné macky. Teda respektive moje maminka, moc jí za to děkuju, protože ta jako prostě kdyby tam nešla, tak by tam prostě nešla. Tady mám kafičko, tady mám vánoční dárek pro Segru z AliExpressu, takový baťůžek, nebyl vůbec teda drahý a myslím si, že se jí bude moc líbit, doufám, že se na tohle video zrovna dívat nebude. Malý moment, jestli nechce vypínat kamera. Tak a je to takový baťůžek s kabelečkou, takže ona je takový ten typ, přesně tohle se jí bude líbit. No a pro mého synovce jsem nechala na AliExpressu, ale tady je to zašmudlané, nevím proč, nechala udělat takovou zástěru na vaření, takže snad se mu to taky bude líbit. Jo, takhle, takhle prostě akorát fakt jako nevím, čím jsem to zaprasila. No a ještě, co bych vám řekla dál? Jo, ještě jednu věc jsem chtěla ukázat a říct, že mi přišlo krom toho, jo, už vím, co jsem to chtěla. Já nevím, jestli to takhle úplně uvidíte, ale tady je wash a dry a chce si to nalepit na pračku se sušičkou, takže se moc těším. Já a kraviny a capiny, jo, ale prostě na tom AliExpressu mají tolik prostě věcí, které mě prostě úplně baví a potřebuju s nima pracovat a prostě líbí se mi to. Samozřejmě nemusím mít všechno, že? Rozumíme si, ale prostě that's life. No a já už teďkom čekám na Kubu. Budeme dělat dneska jablíčka, chce se přidat. Těším se na ty ananasy, uvidíme, jak to dopadne. Bude to jako taková premiéra, protože ještě ananasový kompot jsem nedělala, ale opravdu byla super akce, že za 20 korun nekoupíte ani v plechovci, teda ten ananas normálně, co jsem se dívala. Takže už jsme jeden zbaštili, ale fakt se těším na to, jak ty kompoty budou. Čekám, že mi Kubík donese nějaké sklenky a můžu to konečně všechno uklidit, jo, to, co jsem konečně měla, že vám chci ukázat, tak můžu uklidit a můžu tu dát na místo, můžu ty věci konečně používat. No a takhle. Jinak moje koleno teďkom jsem byla dneska na kontrole, takže no, nevypadá to úplně nejlíp, ale musím bojovat. Je to všechno především tím, že mám taneční konzervatoř a
Jak říká moje dítě, nebude znát slovo balet, protože kdybych věděla, kolik problémů já v životě budu mít se zády a s různýma věcma, tak bych to snad ani nikdy neskoušela. No, tento vlog, nebo vlog, tento nákupní den bych asi ukončila. Byla to taková rychlovka, ale chtěla jsem vám ukázat, co a jak. No, vy se mějte moc fajn a pokud děláte z tohohle taky kompot a nebo nějaké marmelády, dejte mi vědět a moc se těším na tipy. Jo, ještě taková malá vsuvečka. Teď jsem si říkala, že mi došlo gíčko a máslo je tak drahé, že gíčko letos nevím, jestli vůbec budu dělat, protože jsem ho vždycky dávala jakoby pod stromeček. Ale prostě, jestli máte někdo nějaký tip na nějaké máslo, které je do 40 korun, tak mi dejte vědět, ještě bych ty gíčka udělala. Koupila by si nějaký 6-7 másel, ale se to jakoby vyplatí. Jinak máme kuřátko Delimanu a už vážně se moc loučím a teda moc loučím. Dneska asi úplně není správný den na natáčení, že Jane? No nic, mějte se fajn a mějte se moc rádi, jako vždycky, budu se na vás těšit příště.